Zdravím vás u dalšího dílu fotbalkástu. Dnes se na fotbal podíváme trochu jinýma očima a to očima hráčského agenta. Dnešním hostem je ex -ligista, který prošel Spartou, Plzní, Ostravou a Příbramí. Jeho slibnou kariéru zastavilo několikanásobné zranění kolené. Přesto na fotbal nezanevřel a nyní je scout pro hráčskou agenturu a také trenér Zdeněk Šmejkal. Zdeníku, ahoj. Ahoj, já vás taky zdravím. Zdeníku, prosím tě, přibliž nám tvoji kariéru. Tak, moje kariéra se odehrává, začínal jsem v Brodě, když mě tatínek asi přived poprvé jako na fotbalové hřiště, jelikož taky už dřív hrál i děda, takže jsme to měli tak nějak v rodině, tam asi nebyla jiná, jiná cesta. A začínal jsem asi od pěti do nějakých devíti, pak s okolností pan Salamánek, co dělal, dělal dřív v Brodě trávníky, tak dělali na Spartě, takže mě tenkrát i odvez na nábor na Spartu, jestli to nechci zkusit, tak jako jsme řekli, že jo. A Nakonec jsme nás tam nechali čtyři, zůstali jsme, od té doby už jsem byl od nějakých devíti let ve Spartě, když jsme dojížděli, začátkem začátku mě vozila babička a pak se kdy dokoliv mohl z rodiny, jak mě dovážel na ty tréninky, no, potom už jsem od nějakých šestý třídy už jsem jezdil sám prostě a vydržel tam asi do nějakých 17, 18 let, teď nevím přesně, pak, pak jsem hrál už asi rok tu třetí ligu a poté jsem přestoupil do Plzně, kde jsem začal hrát první ligu, tam jsem nakoukl do ligy. U, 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 po Plzně přišlo hostování do Příbramy, kde jsem měl velmi dobrý ročník, tam se mi to podařilo. A pak jsem se vracel do Plzně zpátky, ale přišla na z Ostravy a nakonec jsem skončil v Ostravě. A tam to de facto i moje profesionální kariéra i skončila. No vlastně tvoje profesionální kariéra skončila na tom, že vlastně hrozně operací kolené, že jo? Uh, kolik těch operací vlastně bylo? Celkem jich bylo, celkem jich bylo šest asi během, během, dvou let. Během dvou let. Začalo to první, taková menší, jenom na nějaký výrůstek, což byl v pohodě, de facto za tři týdny už jsem hrál zase zpátky, ale potom nějak asi, bylo to týden před prvním stránkem z jiný přípravě, trénovali jsme na zmrzlém říši, já jsem špatně jakoby došla, a ucítil velkou bolest, a, a, a od té doby se to vleklo, no. Bohužel se to vleklo tak, že půl roku jsem s tím hrál a potom půl roku, jak jsem s tím hrál, tak to, kol, to koleno to odneslo de facto celý. Uh, hele, po tolika operacích, vlastně, kterým asi zprošil, že jo, všechny ty peripety a tak dále, uh, myslím si, jestli si dobře pamatuju, ty máš i štěp dělaný, říkám to správně. Jo, jo, jo. Uh, Neřek si, hele, fotbal, ty vole, asi mi to evidentně není souzený, prostě za ten sport jakoby vykašlo a půjde dělat něco jiného? Tak ze začátku třeba, když jsem skončil na tom profi v fotbale, ještě de facto jsem se zkoušel vrátit třeba rok, ještě tenkrát Jarda Starka mě koupil do příbramy a už jsem byl jakoby takový poloviční, de facto zdravotně, ale i tak mi dal šanci a rok se mnou pracoval, za tomu jakoby děkuju, ale prostě to nešlo, jo, a potom, když jsem skončil úplně, tak jsem si tak půjdu tady do Brodu, budu hrát divizi, budu trénovat dvakrát týdně jako, a to koleno to vydrželo tady to. Jako de facto, když jsem skončil, ty, tak ty dva roky potom bylo nejhorší. To jsem vůbec nemohl vidět jakoby, českou ligu v televizi, jak jsem vůbec nekoukal na profesionální ligu v televizi. A to bylo jako by psychicky to bylo náročné, no, ty dva roky potom. No. Chápu. Ale vlastně kvůli čemu jsi tady? Dneska děláš skauta pro hráčskou agenturu. Co v podstatě je náplní tvý práce? V tuhle chvíli. Tak no, je tam toho hodně, až je to od sledování mladých kluků až po starání těch kluků, co máme pod sebou. Jako, takže to je široká skála té práce. Fakt to fotbaly, celý víkend fotbaly, fotbaly. V týdnu se staráte o ty kluky, co máte, snažíte se jim předat nějaké zkušenosti. zkušenosti a tedy, no, není to prostě jenom pozorování toho a toho, jo, my máme to prostě založení trošku jinak. Uh, my jsme se vlastně, ještě když jsme šli natáčet, tak jsme se bavili, ty máš na starosti věkový, věkový rozmezí 12 až 16. Mm, to není tak úplně pravda, jako, de facto všechny mám na starosti, ale zaměřuju se spíš na ty mladší, jako, no, v těch pozdních kategoriích už je to ty lepší, de facto, bohužel, už je to tak nějak, jako rozebraný, no, takže jsem si řekl nějakou tu hranici, prostě je to sice smutný, jakoby kam se to ta hranice posunula, de facto, když jsem hrál ještě já fotbal, tak jsem měl 16, jsem neměl nikoho, jo, a v dnešní době, já sám jsem tomu nevěřil, když jsem začal dělat tu práci, tak jsem šel furt níž a níž, a, níž, a zjistil jsem, že už ty kluci prostě už, už, jsou dávno oslovený, jako, což mi přišlo třeba ve 13 letech, jako, sakra, přece ve 13 letech, jako, Teď nemůžeme vědět, co s ním bude za rok, za dva, za tři a tady a tady, no. V podstatě, když ta, jako, jakoby v uvozovkách lovíte tady ty 12 letý, 13 letý kluky, jak dlouho třeba sleduješ, než si řekneš, že OK, ten splňuje nějaký parametry, pojďme s ním nějak spolupracovat, pojďme se o něj starat. To je různý, jako, tak přijdeš třeba na fotbal a u, nějak, jak, u některého fotbalisty vidíš za pět, za, pět minut, že prostě je to fotbalista, jo? No, ale pak třeba sledující různý aspekty, jaký má třeba, nevím, zázemí, jo? co mají rodiče, jak se chová mimořiště a, a tedy, a tady, no, ale jako není to jenom, že ho vidíš, prostě něk, některýho říkám, stačí jednou a, a je, zjistíš, že je dobré, ale pak si ještě zjišťuju ty okolní věci, což jsem říkal ty hodně, jakoby, jak jim pomáhají rodiče. Dobře, i když to, dá, když to, dáme do nějakého průměru, jak jakoby dlouho, než si řekneš, OK, budu se o něj starat, a pak to co, co všechno ta ještě možná to zopakujeme, co jakoby navazuje na tu práci. Není to jenom asi o kopačkách, že jo, jako to měli asi kluci, když jsme byli, no, když jsi byl ty mladý, že prostě dostal kopačky a nazdar. Tak v dnešní době ty kopačky, jako to už je prostě to minimum. My to máme založený na té komunikaci s těma klukama, že prostě budujeme vztah jiné s klukama, ale i s těma rodičema. No, že jim chceme prostě poradit. De facto, kdyby jsem já tohle věděl, možná dřív, kdyby jsem měl Pracuju jako Jirku Millera za agenta, tak třeba jsem hrál ještě dnešní vědové fotbal, jo, protože taky jsem tomu, mohl jsem to kolenům zabránit, že kdybych chodil cvičit navíc, chodil si přidávat, vůbec to koleno se nemuselo stát, tak jo, hledně jídla, jako co jsem měl líst, v té době to vůbec nebylo, no, a tak v tomhle, jako my se snažíme poradit těm klukům, jako co máme, jako jeho věc je prostě, aby se my mohli poradit, co mají dělat a myslím si, že na, tady v, těch Čech, v jakoby v českém lize nebo v českém fotbale, pro nás pro ty kluky je trénink a pak to končí. Jo? Když se podíváme třeba do zahraničí, tak si myslím, že ty kluci jsou prostě lépe vedený. Jak je to vidět, prostě, když pak vyjedete ven na ty zahraniční turné, tak je to pak vidět na těch klukách. Jako no. uh, takže v podstatě teď to možná přeženu. Ty s těma klukama každý den voláš, zvedneš telefon, zavoláš mu, jaký byl trénink. Hele, abyš si třeba přidat, nebo Uh, pojď běž si zaběhat, uh, jedeme k doktorovi, nebo jakoby na této bázi i funguješ? Tak úplně každý na jeden, ne, ne, to zase asi byli. jsme jako, by, si bychom to... trošku bychom <laughs> sodali, ale snažíme se po každém zápase třeba, jdeme na ten zápas se podívat, tak mu tak si jakoby v času zavoláme, co tam bylo, poradit, co tam bylo špatně, co tam bylo dobře, jo, říkáme věci prostě na rovinu, tak jak to je, aby jsme toho kluka mohli posunout dál. Ohledně doktorů, tak to je minimum, to je taky jako samozřejmost, prostě něco mu je, zavolá nám, není problém, jdeme s ním doktorovi, jdeme s ním fyzio, jo, potřebuje řekne, potřebuju se zlepšit, já nevím, tady, jo, špatně běhám, tak zajdeme za nějakým taky kondičákem, pomůžem mu prostě v tomhle tom jako hodně komunikace s těma klukama, na tom si to prostě zakládáme, no. Co je pro ESAM scouting takový hlavní kritérium, aby ten kluk uh, měl, ten, je to já nevím, pět, 6 let zpátky, Sparta měla nějaký ten svůj žebříček hodnot, že jo, asi budeš vědět, který, tak jestli něco takový dlouho má sám, anebo prostě jdete po člověku jako po, po, člověku, jak se chová a tak dále a tak dále. Tak určitě je to o té povaze, taky jako koukáme určitě na tu povahu kluka, jaký je, jak se chová mimo, jak se spravuje a tady, a, jakoby, jestli to my, jsem to správně pochopil, tu otázku tvojí, jo. A jakoby ohledně, pro nás jako pro tu práci, pro nás je nejdůležitější to, že za x let, že ty kluci prostě nechtějí od nás odcházet, ale naopak, by když k nám přijou další a další, no, tak to je pro nás, pro tu práci. Jako... Ty říkáš, že přicházejí další a další, jsou i, teď to asi zase řeknu blbě, ozývají se jakoby sami nebo nabízejí je rodiče? Nebo si je fakt jako vyhledáváte jenom vy? Tak vyhledáváme se ale i sami, jako někteří kluci, co přijdou a jestli bychom měli s nimi chuť spolupracovat a tak. Dobře, Dobře, dobře. Uh, ještě ohledně nějakých těch podepisování těch smluv. Vidíš toho kluka pětkrát, desetkrát, pět minut, víš, že to je fotbalista. Řekneš, ale s ním budeme spolupracovat. Jdeš asi za Millerem. Řekneš mu, hele, mám tady a tady toho fréra. Pojďme ho podepsat. Chce ho vidět? Nebo už si tak jakoby věříte, že OK, tak ho podepiš a budeme s ním pracovat? Píš máme, jakoby, je nás tam víc, takže Každý na ten fotbal má jiný pohled, takže když ho vidím já, tak chci, aby ho viděli další ty moji kolegové a pak teprve se řekneme, jo, tohle to, tohle to, jo, plusy, mínusy, jdem do toho nejdem do toho. Takže tak, není to jenom jako, že, že já bych řekl prostě hotovo, tohle ne, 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 vždycky jako mezi sebou se poradíme a pak podle toho se rozhodneme. Kolik dneska lidí je v S&M Scouting? Hráčů, co co máme, 50, 60, jo, proto chceme mít prostě mín, a... a, prostě se o ně starat, tak, tak, aby tu tak, péči měla než mít prostě třeba, nevím, 200 lidí, jo, a stará se o 10 a na dalších x prostě, jo, tak... Nemáš čas, rozumím. Dneska máte kluky hlavně jakoby v české lize, nebo už máte i hodně po světě? Neberu ty top, že jo, tak to asi všichni vědí, kdo, kdo dneska spadá pod Tak náhra, ono v dnešní době ale... Moc těch českých hráčů venku není, jako. to nebudu si nic nalhávat, je to bohužel fakt, ale moc těch hráčů venku není, takže jako většina těch hráčů je v České lize, no. plus nějaký tam jsou v zahraničí určitě, určitě jako pár jich tam je. No. A takhle jako scout v podstatě i jako trenér, jak se tváříš na ty mladé kluky, který jdou v 15., v 16. ven? Je to dobře? Je to špatně? Jaký k tomu máš postoj, jakože ty osobní? Teď se bavíme čistě jenom ty ne jako manažer nebo jako trenér. Tak záleží, jak ten kluk to zvládne. Jestli v 15 dokáže žít bez rodiny, jestli proč ne? Jako, myslím si, že když půjde ven, že bude mít, že oni bude jakoby, z toho sportovního hlediska líp postaráno než tady v Čechách. Hm. Bohužel my nemůžeme jako konkurovat tím západním, evropským zemím, jako tady my v Čechách. No. No, tím zázemím a tak dále. No, tak, tak takže pokud ten klub na to je připravený, ten klub ho chce, tak asi jsem pro, aby šel. Jakože. Teď možná trošku závodnější otázka. Už přichází nějaký tady ten proces toho, že budeme přestupovat, vy to dohadujete a tak dále. Nemyslím si, že asi vy, tak jak se teďka posloucháme, ale je to tak nastavený, nebo může to tak někdo mít, že hele, prostě tam půjdeš, prostě tady nehraješ, tak prostě tam půjdeš, nebo ty agenti třeba i jako říkají, hele, tak to ještě zkus, tady příklad, nechci se nikoho dotknout třeba v Bohemce, hele, tak to ještě zkus, to, jestli tu ligu budeš hrát, nebo prostě ho tlačit do toho, aby ne, ho za tak to cenu určitě Ne, jako, tak vždycky první je prostě, co chce ten hráč, prostě není to tak, jako hele, tady prostě ne, sem přestoupíš o to, o to, vůbec. Jako, to... Takže vždycky to je na nějaký té komunikaci. Určitě, mezi určitě, sebou. určitě. Jako. To bychom šli sami proti sobě. Jako. Dobře. Uh, co žákovské a dorostenské kategorie? Jak je teďka vidíš? Poproti třeba tomu, co si hrál ty, Šlo to dolů, šlo to nahoru? Nemyslím si, že to šlo dolů. Za ty dva roky, jako co tak jezdím, ty od splácnu třeba U19 až na ty U12 dokonce i jezdím, tak musím říct, jako takhle, rozdělil bych to na dvě kategorie. U12 až U15. Jo, za mě ty kluci strašně se mi to líbí. Jako jak fotbalově jsou na tom dobře, tak herně celkově. Ale pak, když se přijdu podívat na ten dorost, jo, tak nevím, už je to takový nevím, jak to řek, prostě no. 20 minut, 30 minut a už ten fotbal je nebaví. Když to na ty malé kluky se dokážou, dokážu koukat, prostě celý zápas. Jestli tam pak přijde, prostě, že to vychází do těch 15 a pak přijde nějaký zlom, těžko soudit, jestli něco my děláme špatně nebo co je špatně, ale říkám, že my nemáme špatný fotbalisti do těch 15 let, ale pak, se, jestli se něco děje, nevím, jako co pak děláme špatně. Ale za mě tady jsou fotbalisti dobrý do 15 let, určitě. A tak ty, co jsem vlastně, co je i vidět u tebe na Instagramu, ty hodně cestuješ že jo, s repre, nebo lítáš za repre. Tam ty úspěchy 15, 16, 17 jsou, tam jako nám, tam nám vlak neujel. Ale asi až v těch dalších kategoriích teda. No, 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 no. Jako... Nebo jak to vidíš tady na té mezinárodní úrovni? Co do okolnosti, teďka jsme byli to dva měsíce zpátky ve Španělsku s 15. a tam jsme odehráli dva zápasy a po obvodu zápase, kde fakt jsem tam seděl, kde jsem jenom po tom zápase a nevěřil jsem, jako, co to je za rozdíl. A to bylo úpatná 15 Španělská proti nám, U15 Holandská proti nám. A ty, ten manšáv Španělská-Holandská nás prostě přičil ve všech směrech, prostě jako souhranně, jak fotbalovostí, tak rychlostí, tak soubojovostí, tak prostě psychikou, vším. Jako. Pro mě to bylo fakt zklamání, jako, že jsem tomu nevěřil, nevěřil jsem tomu. Jako. Doufejme, že to byl slabší ročník, ta U15. Jo, tam bylo jakoby i víc, co se toho sešlo, to oni měli, oni měli spoustu zrněných, těch lepších luků, jo, takže i ti de facto byli spolu poprvé na nějakom tom turnej, když to ty Španělové třeba mohli být spolu nějaký kem, mohli třeba být spolu 15, 20 dní nebo měsíc spolu, jo, tak taky to mohlo jako tohle. Když to, třeba 16, 17, tak jako ne, jako dokážeme s nimi uhrát ten vyrovnaný zápas, ale pak, když přijedete na ty kluky se podívat, jo, tak vždycky si vezmete radši z těch jiných zemí, než z těch našich. Myslím si, že my to hrajeme spíš na tu týmovost a, a to když to ty ostatní země ty hrajou individuálně a všímáte si víc těch individuálních no, těch hráčů. Kolik těch zápasů za ten týden, víkend vidíš? No, tak jako za ten víkend, já si z toho 4, 4, 4, 5, jako dá se to cínu i víc, plus týdnu do toho máte nějaký přáteláky, máte do toho okresní výběry, takže de facto jakoby furt, furt na fotbale, no. Když, když, ty, když je možnost, tak určitě, jako no. Ale za ten víkend říkám tak 4, no. 4, 4 se dá, 4 se dá. I víc, no. Vlastně byl tady David Holubek, ten snad říkal, že i třeba 9. Jo, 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 tak jako samozřejmě jdete od desíti, máte dvoj zápas, to máte dva, odpoledne zase jdete někam na dodoro, dvoj, třeba od dvou, dvoj zase dvoj zápas, je o čtyři, takže máte čtyři za den, druhý den můžete udělat to samý, no. Uh, co se týká, teď asi se zeptám zase blbě, uh, technologií těch zápasů, říkáš, vidíš pět, Což v uzovkách, ze starý škol, že si to jako píšeš na papírek, že přece Dneska i vidíme, že někam na fotbole přijdou, je tam hodně lidí, co si prostě někde píše na papíře, nebo máš prostě s sebou nějaký tablet, natáčíš si a tak dále. Tak určitě si to musím psát, protože kdybych si to nepsal, tak bych to zapomenul, protože těch kluků a těch zápasů je strašně moc. Takže většinou si to píšu, jako většinou si to píšu když pokud něco jde sehnat takový na internetu, tak se na to koukám i na internetu samozřejmě, ale spíš hodně mi pomáhá, že si to fakt píšu. Jako. Někoho se zapíšete jedno, po druhý, po třetí a už o něm víte. Jako, no. Pojďme teďka od scoutingu pryč. Ty jsi vlastně i trenér. Trénuješ dneska divizní mančáft. A ty jsi jako trenér, jestli se nepletu, začínal rovnou u chlapů. Nechybí ti to teďka, že jsi třeba neprošel si těma kategorie, kategoriemi, když právě teďka s těma klukama jakoby pracuješ? jako ze zku... začátku jsem zkoušel, byl to někdy, ale to je už třeba sedm let, jsem začal v přípravku, ale to bylo na mě asi trošku moc, jako když mi tam malý klučina řekl, že za minutu, že potřebuje desetka na záchod, tak to jsem trošku to pak chvíli dorost a pak rovnou jsem šel na ty chlapy, jako no. A nechybělo jako možná, no nevím, no, těžko říct, jako no. Jindu... Ten, de facto jsem teďka s nima stejná, taková krevní skupina s těma klukama, takže se v tom vyžívám. Ty kluci jsou stejně starý jak, jak já, co se trénuju. Takže nevím, no, jestli by mi to chybělo Možná bych to někdy zkusil, nějaký doro, starší žáky, ale asi ty nejmladší úplně ne. No. Takže prostě specializace tvoje velký fotbal. No, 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 klidně ty starší žáky bych si troufnul dorost taky, no, ale až úplně těm prtěvením to asi ne, to bych to nechal někomu. Co se týká třeba vzdělávání, že to tady dostane v otázku úplně každý. Ty těch zápasů vidíš hodně, to už jsme si řekli, ale ten trénink, když pak vedeš, bereš si inspiraci, já nevím, že se třeba koukáš na, na fotbaly v televizi, Premier League a tak dále, anebo si třeba i něco sám vymýšlíš, přečteš si něco v tomhle směru, jak ty se vzděláváš? Tak vzdělávám. Hodně mi pomohla ta poslední licence ačko to jsem dostudoval, to mi fakt facto otevřelo jako oči ohledně trénování. Jsem si myslel, že jsem skončil první ligu, že můžu s fleku trénovat. Ne, nemohl jsem, to mi pak jako po tom roce jsem trošku vystřízlivěl. Za to děkuju jako fačru a ty licence, která fakt mi dala hodně. Jako jo. Plus samozřejmě sám se dělávám, v dnešní době na internetu seženete toho spousty. Plus ty zápasy sleduju, takže taky dá se z toho hodně hodně vzít. Co tam bylo ještě za otázku? <laughs> <laughs> uh, jestli máš nějaký, třeba nějaký oblíbený portál, uh, kde prostě máš, tam příklad, vezeš počítači, klikneš a hned tam máš nějaký jako připravený, připravený Má, klíčení, Mám, Mám spoustu ví, že tam něco od kamaráda, co mi dál, plus takhle jsem si scháněl, takže mám jakoby svoji tu, že to dávám do počítače, jo? takže snažím se ty tréninky měnit, jako aby to bylo pestrý a aby to ty kluky prostě bavilo, ale určitě jako Snažím se furt čerpat nový a nový, jako furt si něco hledám, plus se by od trenéra a chodím a tam se. Jako. Kdo tě zná, tak ví, že ty jsi na hřišti byl kondičně jeden z nejlíp vybavených frérů na place. Chceš to teďka i po svých hráčích, nebo si u toho odstoupil třeba co se týká přípravy, protože samozřejmě tu přípravu ty musíš někde naběhat a tak dále a tak dále, abys to pak prodal v tom zápase. Ale jak ty to máš postavený? když jsi byl takovej, jaký ho ti asi třeba někteří starší ročníky budou znát. Tak kdyby, kdybych, trén, kdybych trénoval první ligu, tak bych to určitě po nich chtěl, nebo profesionální soutěž. Ale na týle amatérský, co to dělám, tak spíš si volím, jakoby, že si dělám všechno na hřišti. Jako kdybych po těch klukách, co tam přijdou třikrát, týdně po práci, jo, a vzal někam do lesa, tohle, tohle, neběhá tam s nimi nějaký prostě, to je fakt kilometry, jo, co běhají, tak mi tam ve středu nepřijde skoro nikdo. Takže snažím se to dělat prostě tou herní formou na tom hřišti. Věřím tomu, že se to dá udělat i tou herní, aby ty kluky to bavilo a já je potřebuji na tom tréninku, aby prostě chodilo 16 lidí, než abych s si šel do toho parku tohle, odběhal tam s nima a ve středu mi přišlo 8 lidí. Jo? Tak radši budu mít těch 16 na hřišti třikrát týdně, než abych měl 8, 8 a třeba 10 lidí takhle tréninky. No. Takže se snažím za dva roky, co z trénu, jako by ty dospělí, tak no, nebyly běhat skoro ani jedno, jako mimo, mimo hřiště. No. Snažím se všechno dělat prostě na hřišti aby ty kluky to bavilo prostě. No. OK, zpátky ještě k té licenci na, jak je to dlouho, co jsi dělal? Mm, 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 rok, dva, rok jsem to rozstudoval. rok asi zpátky, no, jsem to dělal. Rok zpátky, jak je těžký se tam dostat, podle tebe? No, já jsem se dostal na podruhý, ještě to bylo přes tu Unii českých trenérů, nebo se to měl pod sebou Werner Lička. Tak hlásí průměrně se tam hlásí 80, 90 lidí, teď nevím kolik, berou 20, 25, jo, takže není to zase taková se tam dostat, Mně se teda podařilo zapat pámu na to podruhý a děkuju, děkuju za to, protože jako hodně mě to naučilo, to už jsem tady říkal, no. Ale jako, otevřelo mi to v oči, no, tady to. Kdybys měl jít znova, šel bys? Určitě, určitě šel bych znova, no. Ani to, že jste dělal na podruhý, ti neodradilo? že bys to už to znova neabsolvoval. Jo, tak samozřejmě měsíc jsem z toho byl zklamaný tohle, ale tak to přejde, jako to hořko pak přejde a zkusil jsem to znova a vyšlo to. No. Uh, jenom ještě nám prosím tě přibliž, kde teda teďka trénuješ. Trénu Poříčany, diviz C, čtvrtá nejvyšší. Čtvrtá nejvyšší soutěž, uh, jestli se nepletu, tak vlastně letos to máte jaký těžší, jste nováček a zachraňujete se. Přes zimu jste posílili, tak... Uh, jak to vidíš? Tak bylo to taky šelaký, jo. Postoupili jsme, No, mysleli jsme si, že to budeme hrát de facto s test, stejným kádem. Bohužel až tak to nešlo, přišli nějaký zranění, odešel nám nejlepší hráč, nádeníček, který nám dal minulý rok 50 gólů přeboru. Jo, takže odešel celý útok, takže ten podzim tak nějak jsme se pláceli, co to šlo, plus ještě další nevýhoda. Nehráli jsme domácí zápasy, hráli jsme vedle ve vesnici, takže pro nás taky je obrovská ztráta ohledně lidí a o zázemí. Takže to, ten půl rok se sešel prostě špatně. No. Rozumím, tak šmejky, já děkuji moc, že jsi dorazil. Snad to zachráníte. Přeju ti, abys našel nějakého super talenta, o kterého se mohl starat. <laughs> a poslední věc, asi, o kterou bych tě poprosil, máš nějakou hru cvičení, který tě charakterizuje, který tě baví, že, bych te, že bys tady trenérům nechal, aby si, když tak mohli inspirovat od bývalého legisty a agenta? Tak to znají všichni, jako já vždycky miloval prostě hru, ty hry 4 na 4, jo, prostě. Klasická udržovačka, holandský prostě, 4, Ne, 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 normálně s bránama a 4 na 4, prostě ať se to točí třeba jedna ku jedný a prostě ať to mydle, jo, myslím, že tam je prostě je tam všechno, je tam fyzika, je tam střela, je tam jedna jedno obránění, jo, myslím, že do, dá se do toho dostat hodně věcí, jako co by po ten trenér potřebuje potom manšaftu, takže pro mě Nejradši to mám, a nejrad, a často to hraju prostě tady ty hry 4 na 4. No. Takže podle zdenky Zdenka šmej, šmejkala je, intervalovka 4 na 4. Tak. tak Jedna jedný. Tak jo, Zdenku, já moc krát děkuji. No,